Pro děti byly připraveny výtvarné dílničky ve vestibulu kina, středověké hry, divadelní představení, zvířátka z Valkýry a táborák. Pro dospělé zase koncert country kapely Čtyři psy, vystoupení dětí a jarmark. Všichni společně se mohli těšit z nabídky punčů a rozsvícení vánočního stromu. Jsou to velice hezké tady trhy a jsme rádi, že takové akce se v Hustopečích dějí, že mají lidi kam chodit ven i s dětmi, jsou tady zvířátka, hrají se pohádky a dospělí si můžou dát punč. Zima, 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 všude je veliká, koho sníh nežeje, tento rýmou odpiká. O nejlepší punč soutěžili čtyři punčové týmy. Sedláci od Valkýry, spolek všeho schopných jako Pramoravané, Kasa a Ledové království. Každý punč měl svou specifickou chuť a byl připraven i ve verzi pro děti a řidiče. My máme tak jako tradičně punč z Ledového království, máme pro děti i dětský punč. Navštivte náš stánek punč z Ledového království, je nejlepší. Máme vlastně klasický sedlácký nápoj a to takový, že co se u sedláků doma v chaloupce našlo, to se tam šuplo. Máme výborný prapunč a pro děti máme výborný baby prapunč. My jsme si dneska připravili alkopunč i nealkopunč. Nealkopunč jsme připravili pro řidiče a pro děti a ten alkopunč samozřejmě pro veškeré ostatní návštěvníky. Návštěvníci zvolili jako celkového vítěze tým Ledového království, ale každý tým si připsal prvenství v jedné ze čtyř hodnocených kategorií. Je strašně šťastné. My prostě rádi vyhráváme. Je to taková tradice už. Dalo se to čekat. Kolem 16:15 se Dukelské náměstí zaplnilo desítkami lidí, kteří se přišli podívat na rozsvícení vánočního stromu. Tak začal advent v Hustopečích.